Národní obrození. Proces, kdy dochází ke vzkříšení a znovuobnovení českého jazyka a literatury. Situace vláda Marie Terezie, povinná školní docházka a Josefa II., toleranční patent, patent o zrušení nevolnictví, byly to osvícení panovníci. Podobě Baroka opět dochází k rozšiřování češtiny a vzniku nově české literatury. První fáze 70. léta 18. století až 1805 obraná fáze klasicismus. Druhá fáze 1806 až 1830 útočná fáze preromantismus. Třetí fáze 1831 až 1848 romantismus Mácha Erben. Čtvrtá fáze 50. léta 19. století realismus Božena Němcová Karel Havlíček Borovský. První fáze Elasius Dobner 1719 až 1790 Byl považován za otce a zakladatele českého dějepisectví. Podroboval kritice všechny staré české památky, zejména Hajkovu kroniku. Josef Dobrovský 1753 až 1829 Narozen v Uhrách dnešní Maďarsko kněz Přezdívka Modrý AB, studoval filozofii v Praze na Karlově univerzitě zakladatel české jazykovědy a slavistiky. Zemřel v bídě v klášteře milosrdných bratří v Brně, uštván rukopisnými boji, tvrdil, že rukopisy jsou padělky. Jeho heslo, pravda a důkazy především. Svá díla psal německy a latinsky. Základy jazyka staroslovenského. Popsal hlaholici a staroslověnštinu. Milně ji pokládal za původní společný jazyk všech slovanů. Německo-český slovník. Dva díly dílo mimořádné úrovně. Dějiny české řeči a literatury. Tímto dílem založil českou literární historii. První kniha, která se zabývá pouze literárními texty psanými v českém jazyce. Zevrubná mluvnice jazyka českého. Stěžení dílo české jazykovědy kapitoly o slovotvorbě pravopisu byl proti brusičům, zbavovali češtinu německých slov bez ohledu na gramatické zákonitosti češtiny. František Martin Pelcel 1734 až 1801 Studoval v Praze a ve Vídni. Byl profesor české řeči na Karlově univerzitě. Nová kronika česká Historicky přesná měla nahradit všechny předešlé nepřesné české kroniky. Vydal Balbínovou rozpravu na obranu jazyka slovanského, zvláště pak českého, zabavila cenzura, Pelcl byl za trest tři dny ve vězení. Václav Matěj Kramerius 1753 až 1808 Vystudoval práva, pracoval jako novinář v šentlckých císařsko-královských poštovských novinách. Založil vlastní noviny. Krameriovi vlastenecké noviny. Založil první české nakladatelství Česká expedice. Byl zakladatel české žurnalistiky. Jeho noviny i nakladatelství zdědil jeho syn Václav Rodomel Kramerius byl nucen je prodat a zemřel v bídě. Antonín Jaroslav Puchmajer 1769 až 1820. Byl přítel dobrovského svěřil mu do psání druhého dílu německo-českého slovníku. Zakladatel první české básnické školy. První Novočeská škola básnická, druhý český Almanach sebrání básní a zpěvů. Napsal mluvnici romštiny. Románi Čip. Ruská mluvnice. Václav Tám 1765 až 1816. Zakladatel Českého divadla, autor řady divadelních her, spoluzakladatel divadla Bouda. Problémy s alkoholem, složitý vztah s manželkou, prý ho opustila, na konci života si lehl na její hrob a zemřel. Jeho život zobrazen v díle Aloise Jiráska. Iniciátor prvního českého almanachu. Básně v řeči vázané, tři části. Břetislav a Jitka Aneb Únos z kláštera. Drama z českých dějin. Počátky českého divadla. 1771 divadlo v Kocích, první česká hra kníže Honzík. 1783 Nosticovo divadlo, přejmenováno na Stavovské divadlo, premiéra Mozartovy opery Don Giovanni, sám ji řídil. 1786 až 1789 první ryze české divadlo, vlastenecké divadlo, zvané Bouda, navštívil je i sám císař Josef II. Druhá fáze. Josef Jungmann 1773 až 1847 První učitel češtiny na gymnáziu v Litoměřicích a v Praze. Rektor Karlovy univerzity, profesor českého jazyka, zakladatel vědeckého časopisu Krok. Byl vynikající překladatel. Vyjádřil se o pravosti rukopisů, přestože musel vědět, že to jsou padělky, podporoval je. Rozmlouvání o jazyku českém Dialog mezi třemi lidmi Čech je ten, kdo česky mluví. Slovesnost Čítanka staré české literatury s výkladem Česko-německý slovník Pět svazků 120 tisíc hesel, dílo mimořádné jazykovědné úrovně. Pavel Jozef Šafařík 1795 až 1861 Pocházel z východního Slovenska. Vynikající znalec jeho slovanských jazyků. Slovanské starožitnosti O slovanské historii a literatuře Počátkové českého básnictví obzvláště pro Zodie Spolu s Františkem Palackým Sná zavést do české poezie časoměrný verš oproti Dobrovskému, který chtěl zavést celabotonický systém. František Palacký 1798 až 1876 Přezdíván otec národa jeho otec byl učitel, František studoval u něj. Vychovatel ve šlechtických rodinách vytvářel šlechtické rodokmeny, vydával několik časopisů. Vynikající historik chtěl vytvořit českou encyklopedii, to se povedlo, až jeho zeti Františku Ladislavu Rígrovi, Rígrův slovník naučný. Politik, člen svatováclavského výboru. Z počátku myšlenka austroslavismu je dobře, že jsme součástí rakouské monarchie, později byl zklamán. Dějiny národa českého v Čechách a v Moravě Obraz českých dějin podlehlo cenzuře František Ladislav Čelakovský 1799 až 1852 Studoval gymnázium v Českých Budějovicích v Písku z Vysoké školy Vyloučen. Vychovatel, překladatel, novinář, profesor slovanské literatury na Karlově univerzitě. Preromantismus v jeho díle Vliv lidového folkloru jeho manželka vedla korespondenci s Boženou Němcovou, stěžovala si na jeho povahu. Ohlas písní ruských. Epická básnická sbírka čerpající z ruských bylin, hrdina Bohatýr Ilija Muromec. Ohlas písní českých. Lirická sbírka milosná poezie, nejzdařilejší Toman a lesní pana. Mudrosloví národa slovanského v příslovích. Sbírka slovanských přísloví jednotlivá přísloví zpracovává a porovnává. Tento soubor obsahuje 15 000 záznamů. Jan Kolár 1793 až 1852 Slovenský původ byl evangelický kněz. Byl zastánce pan Slavismu myšlenka, že by Čechy měly být součástí Ruska. Manželka Mína jeho můza a inspirace, celoživotní láska, přestože se nikdy nenaučila česky. Byl profesor slovanské archeologie na Vídeňské univerzitě. Slávy dcera. Životní dílo Přešpěv v časomíře 150 sonetů ve druhém vydání přidal dva zpěvy Léthé a Achron, Slovanské nebe a peklo. Sonety jsou rozděleny do třech zpěvů, nazvaných podle řek Labe, Dunaj a Sála. Inspirací díla byl Dantova božská komedie. Vásník provázený Amorem a Mínou putuje po zemích, kde žili Slované. Kompozice je neuspořádaná. Dílo je psáno starobilým jazykem a je poměrně složité. Obsahuje narážky na tehdejší dobu. Rukopisy Rukopis Králové dvorský je literární padělek. Byl objeven roku 1817 Václavem Hankou ve věži kostela svatého Jana Křtitele ve dvoře Králové nad Labem. Obsahuje celkem 14 písní. Skladby mají pocházet z 16. století. Rukopis Zelenohorský je literární padělek, který měl být údajně objeven roku 1817 na zámku Zelená hora, o rok později byl rukopis anonymně zaslán hraběti Františku Kolovratovi. Obsahuje fragment básně s němi a báseň Libušin soud s námětem sporu bratřích Rudoše a Šťáhlava o dědictví a jejich rozsouzení kněžnou Libuší. Tento soud měl dokládat demokratický ráz slovanské společnosti v době před přijetím křesťanství. Sladby mají pocházet z přelomu 8. a 9. století, kdyby byly pravé, byly by tak nejstarší česky psanou památkou vůbec. Prakticky od doby nálezu obou rukopisů se vedou spory o jejich pravost a autorství. Významně se do nich zapojil také Tomáš Geryk Masaryk, který je považoval za padělky. Divadlo Václav Kliment Klicpera 1792 až 1859 byl spojen se Stavovským divadlem. Profesor v Hradci Králové spojen s místním divadlem. První skutečný dramatik národního obrození, autor desítek her. Využíval metodu kuklení, někdo se vydává za něco, co není, nebo za někoho, kým není. Velký vliv na celou pozdější generaci dramatiků, například na Josefa Kajetána Tyla. Divotvorný klobouk. Rohovín čtverohý.